Jovola, já vás vítám u dalšího vlogu. Dneska je to vlog z Chorvatska, takže zatím vám tady ukážu klip z cesty a pak se vám ozvu z Chorvatska. Takže už jsme tady a natočím apartment tour. Tady je kuchyně, televize, gauč, lampa, hodiny, budeš na YouTube. Lednička, kuchyně, koš. Vcházíme po schodech do malé chodby, která vede samozřejmě na záchod. Sprcha, nic moc. Pračka, kterou jsme nepoužili skoro. Tady jsem já. Tady je umyvadlo. Tady jsou dveře. Tady jsem spal já. Tady spala ségra. Tady je skříň, už prázdná. Okno s výhledem. A pokoj mamky a taťky s výhledem. A s další skříní. Celkem tmavý pokoj. Pak tady nahoře je klimatizace a další obrazy. To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. We'll be right back.
to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Před nocí uběhlo jako nic a už musíme zase odjet. Takže čau.